Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc leden. Tak jsem rád, že se opět potkáváme. No a já tady mám už připravené karty jak nahoře, tak dole a budu si je tady chvilinku míchat. No a uvidíme, která karta nám dá to společné téma. O čem to pro nás všechny bude? No a pak samozřejmě při tom vašem výkladu pro to vaše znamení a ta karta tam bude přítomná, bude to ovlivňovat, bude to modifikovat, řekněme to takhle. U někoho možná míň, u někoho možná víc. Já to nebudu nějak manipulovat. Máme tady kartu konzílie, ale máme ji v obrácené podobě se na to podívat. A konzílium je jakýsi výsledek. Vezmeme to od začátku. Když by karta stála v normální poloze, princip nahoře by byl dohled učitele, princip dole vzpomínky na pravěk, spojením by vznikla určitá zvědavost a výsledkem by bylo konzílium. No, ale zdá se, tím, že tu kartu máme v obrácené poloze, že se nepodaří dojít k tomu konzíliu, k něčemu, kde se mám s někým na něčem dohodnout, kde má být něco stanoveno, řečeno, nemusí dojít k tomu setkání odborníků, mi ještě chodí říct. A když si to vezmu od počátku, tak se mi zdá, že v tom lednu to je jako kdyby chybějící element učitele. Chybějící element toho, kdo dohlíží. A ten chybějící element toho, kdo na mě dohlíží, ve mně vyvolává zmatek, nejistotu. Není tam pevnost, není tam vnitřní řád. A chodí mi, že třeba, a to nemusí být ještě spojený s tím, že chodíte do školy nebo do práce, kde máte nějakého supervizora, to může být čistě nějaké vnitřní nastavení, jo, kdy celou dobu tam vedle vás někdo stál. Mohla to být matka, mohl to být otec, mohl to být bratr, mohl to být přítel, který vás nějakým způsobem dobře znal, který vás nějakým způsobem vedl. Neříkám, že vás vodil za ručičku, ale vlastně tam byl jako ten dohlížitel a ten tam najednou není. A vzpomínky na pravěk tady představují energie, které ve mně vyvolávají pocit ohrožení. Já si na něco rozpomínám, někam mě to energeticky vede, někam mě to energeticky táhne a já tam najednou necítím bezpečí. Když jsem měl někoho po boku, někoho, kdo na mě dohlížel, tak to bylo pro mě téměř jako samozřejmé, že jsem v těchto energiích mohl být a najednou tu odpovědnost mám já sám za sebe. Tudíž zvědavost je určitým způsobem limitovaná. Já mohu být zvědavý, ale nemusím teď mít chuť tolik riskovat, jako když vedle mě stál někdo, kdo mě celou dobu jistil. A protože nejsem dostatečně zvědavý, nepodněcuje to ve mně ani chuť tu věc dál rozvíjet. Poradit se o té věci s někým jiným. Vlastně si teď jedu na svém písečku. Takže ta karta konzília v tom obráceném postavení vlastně poukazuje na to, že nemáme dost odvahy sami za sebe a že velmi rádi předáváme odpovědnost někomu jinému. A ten leden najednou z ničeho nic ukazuje, že to byla jakási chiméra, že jsme si celou dobu mysleli, že ten druhý tu odpovědnost za nás převzal. A hle, my jsme najednou nějak mimo mísu.
my najednou zjišťujeme, že ten druhý za nás celou dobu tu odpovědnost nenesl, jenom jsme si to mysleli. A teď narůstá ta hrůza a překvapení z toho, že já jsem v tom sám a že mi nikdo nepomůže. A dohled a konzilium už tu je potom jako takový soudce, spíš než rádce. Najednou jsem vystavený tomu, že půjdu do nějaké konfrontace s něčím, s někým, přičemž jsem si celou dobu myslel, že to se mnou nějak jako proberou. Ale já jsem vlastně stavěný už do pozice, tak jsme si tě pozorovali a tak jsme zjistili, že. Teď to ještě neříká, jak to dopadne. To se nám možná ukáže v těch dalších kartách, které tu budeme rozkládat. Já ty karty nebudu nějak tlačit, buď se k tomuhle tomu tématu vyjádří, anebo ho minou úplně obloukem. A mám jenom takový dojem, že na druhé straně teď sedí někdo. Někdo, kdo celou dobu skutečně spolíhal na to, že mu někdo dává ochranu a řešil na to, protože tam s tím kalkuloval. No a teď se bude muset postavit sám za sebe, převzít si za všechno tu odpovědnost. A ještě mi chodí, možná mu už nikdo nevěří, že neví jak. Bude tu takové zjištění, Ježíši, Ježíši, já už jsem duchovně dospěl, já už mám i duchovní odpovědnost za to všechno. Takže z tohoto pohledu, pro takové ty zaryté materialisty, to bude docela šokující měsíc, jak se to bude vyvíjet. Pro ty, kteří jdou duchovní cestou, to bude takové uvědomění, tak jsem se tady přešlapoval dlouho na tom svém malém písečku a zjišťuju, že budu muset teda nějak jako jinak. Je to takové, takové trošku trapno, jakože ješiši, ješiši, to jsem si myslel, že to mám teda nějak líp. Což je ale zase na druhou stranu lepší, než to mají ty materialisti. No a pak, co ty ostatní, co necítí, že by byli ani tam, ani tam. A možná, že přirozeně si uvědomují a uvědomovali si to celou dobu, protože samozřejmě i nějací odpovědní jsou, že to není, že by byli všichni neodpovědní. A tak tam mohlo být to uvědomění a sakra. A ten učitel mi prostě chybí a já budu muset do toho všeho nějak víc jako šlápnout. Budu muset se víc postavit sám za sebe, budu potřebovat být přeci jenom víc odvážnější. Jo. Možná, že u někoho tomuhle uvědomění už došlo koncem prosince. No a v tom lednu to dosedne na to správné místo. Jo, no tak je to tak, jak jsem si myslel. No je to teda síla, no, ale budu muset jít teď takhle dál. Takže paradoxně ten leden nám nepřináší moc jistoty. Já myslím, že všichni budou v takovém tom novoročním opojení, jakože nový rok, ale vlastně to probuzení tou realitou bude o to, co se mi říct, štědřejší. No. Takže tak. Zvědavost, u ní mi tady ještě chodí jako nebýt příliš zvědavý. Jo, víte, kam zavede zvědavost myš. Třeba koč se do náručí, že jo? Takže pozor, pozor na to, nebýt přes příliš zvědavý, nechtít přes příliš vědět. A také nespoléhat na zvědavost druhých lidí, že druzí se zeptají, druzí budou chtít vědět. Tady cítím takovou energii, jako, že to bude ještě nějak jako ututlat, když se nikdo nezeptá. Že i tam je kalkulace s tím, nebo kalkul, spíš kalkul s tím, že ten druhý se nezeptá. A nebo naopak, že se zeptá. Bude to dost jako o egu, ten leden. Úplně cítím ohrožující energie pro někoho v tom smyslu,
a že se bude třást ten základ, jako všechno kolem první čakry. Ale paradoxně, konzílium je žluté, což je třetí čakra, to je to sebeprosazení, to je ta vůle. No ale tady najednou zjistíme, že to je málo. Že tahle energie toho, té sebejistoty je příliš jako křehká, vlastně falešně vybudovaná v porovnání s tím, jak teď se otřásá ta jako první kořenová čakra, která prověří, nakolik to sebevědomí bylo falešné a nakolik bylo slibné. No, takže... Jo, necháme se překvapit, co říkáte. Pokud byste někdo potřeboval, jsem pro vás k dispozici, lze si objednat RP pohotovost, nebo e-mailovou konzultaci, nebo mě můžete navštívit v Desné v Jizerských horách, kde poskytuju osobní konzultace. Pak jsou tu ještě videovýklady a můžete zvolit nějaký pěkný dálkový proces, nebo roční školu, nebo dálkovou péči, dálkové zasvěcení, cokoliv, co vám přijde, tak se neváhejte na mě obrátit. Tak a teď pojďme na ten výklad. Ještě malé oznámení. V mnoha videích tohoto siderického kompasu jsem zmiňoval, že budu natáčet pořad, který se týká modlitby a manifestace přání. Toto video jsem po dotočení všech siderických kompasů připravil, natočil a je nyní k dispozici a odkaz na něj najdete v popisku tohoto videa. A teď už si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho výkladu. Já si tady domíchám karty a pustíme se do vaší věždby. Když se dívám, s čím vykračujete do nového roku a co je jakousi vaší pravdou, nebo co je pravdou, spíš takhle, než vaší, tak co je takovou pravdou, že tam je vyladění na přijímání a přijímání nějaké posvátnosti a přijímání milosti a přijímání sestupujících energií, ať jsou jakékoliv. Je tam, že i vykročujete s touhou po naplnění v lásce lidské, ale i té duchovní. To, co proklamujete, je hodně světlo, je hodně pokora a skrze askezi, skrze odmítání. A přijde mi, že to není až tak jako nutné to úplně hrotit. A něco jako, že není jako špatný, nebo není od věci mít doma zlatou cihličku, a když ekonomové tvrdí, že přijde nějaká krize. Jo. A něco v tom duchu, že jako askeze dobrá, ale taky by bylo potřeba myslet na to dopředu. A je tady cítit hodně energie zlata, kterou vy jakoby popíráte. A naopak byste měli jako uznat hodnotu zlata.
To mi tady chodí. A to, co tím vy realizujete, je určité oddělení. Oddělení, vy se vlastně jako rozhodujete, ale děláte, že to je nevědomé rozhodnutí. A děláte, že se to netýká vás, je tam vydělení od světa. Může to být vydělování skrze věk například. Tomu já ale nerozumím, na to jsem už příliš stará, tohle já už ale neumím, to už se učit nebudu. Jo, že vy tím vlastně, tím odmítáním a askezí realizujete a svoji vlastní izolovanost. Vy se vlastně vzdalujete lidem na míle. A může to být skutečně úplně jednoduchý příklad, jo? Jakože třeba 60-letá žena se odmítne učit s notebookem, protože to teda je něco, čemu ona vůbec nerozumí. Namísto toho, aby tam měla přívětivější postoj, a může to být jenom skutečně v tom postoji, jo? Jako ochotu učit se novým technologiím například. To, co kopírujete, jsou potom jakési převzaté vize. Vy vidíte, že někdo něco dělá a vy to jako vezmete a uděláte přes kopírák nebo takhle to vyčerníte tou tuškou přes ten bílej papír. Úplně co nejpřesněji to jde a vlastně si myslíte, že vám to bude fungovat, ale je vidět, že o to vlastně přicházíte. Jako vy přicházíte hlavně o to nejdůležitější, o tu úvodní fázi toho, no, o tu úvodní fázi toho, co kopírujete. Toho, jak to vzniká, ten proces zrodu. A vy si myslíte, že důležité je to, co vzniklo, ale ona je důležitá, ta fáze zrodu, kterou vy přeskočíte a která vám pak vlastně v tom základu chybí. A vlastně na to pak později dojedete. Jo, že se na tom celá ta věc vlastně složí. Že tam není ten zrod a užívání si toho, že to objevuju. Jo, a vy pak obvinujete toho druhého, že jemu to fungovalo a vám ne. No jo, ale u něj byl ten předpoklad, u něj tam byla ta anabáze, u vás není. A to, co se zakončuje, jsou věci týkající se právě takových projektů na této bázi, jo, kde jsem něco našvindloval, kde jsem někde přihmouřil oko, kde jsem si myslel, že to nebude vyžadovat tolik času, kde jsem si myslel, že prostě to pojede samo, no tak to všechno se vlastně jako zakončí. No a když se díváme, komu předáváte odpovědnost, tak tady je vidět, že tady všichni hází všechno na všechny, že to v tom nejedete sami, ještě vás v tom jede víc a jeden na druhýho tu odpovědnost přehazujete jako horký brambor. Vy tam máte ještě to unikum, že se jako schováte a pozorujete to, že se to děje. No, tadyhle bych ale řekl, že to není výhra, ale naopak, že se potom všichni ti spojí proti vám a vlastně vás vystrkají úplně z toho ven a vy budete koukat, jako, co se to děje. A když se dívám, co vlastně na vás druzí lidi zjistí, tak oni vlastně zjistí tu pravdu, že to všechno máte jinak než oni. A vy jste tam trošku jako vstupovali s čistým záměrem a s tou milostí a s tím vším přijímajícím. To se nakonec ukáže a vy tady jste předstírali, že jste jako ještě jiní. Abyste se jako přiblížili těm, se kterými vlastně nechcete nic mít, protože vlastně tuhle energii nejedou. Že tady je vidět velký duchovní kompromis, který jste udělali a vy máte převibrovat a máte úplně změnit svoje prostředí, lidský prostředí. Tady to je o vyměnění lidské, to je vyloženě, to mi chodí říct lidské zdroje, úplně vyměnit lidské zdroje. Jo, a chodí mi říct lidské zdroje. Možná, že tady sedí na druhé straně někdo, kdo se tím zabývá pracovně. Takže tady bude potřeba přestat dělat kompromisy a nabírat profesionály. Tady bude potřeba prostě a čistě udělat čistku. Zní to hrozně, když to říkám, ale asi to bude potřeba. A chodí mi to čistka v mých řadách, jako mě nevýjímaje. Jo? A pokud já usoudím, že nepřináším nic, no, tak jdu, no, tak prostě nepotopím tu loď tím, že na ní budu stát. Že jo? A to, co tady máte dělat, je právě uvést věci do souladu, jo? A dát jim nějaký řád, dát jim nějaký pořádek. Je tady prostě vidět, že spravedlnost tady teda dostávala dost na frak, a lež byť měla krátké nohy, tak prostě zvítězila, prostě se chytila za kšandy a doběhla do cíle. A jestli vy něco máte udělat, tak je to, že máte vypráskat tu lež ze svého života. Tedy nalhávání si
že jsem jiným člověkem, někým jiným, než ve skutečnosti jsem. Nalháváním si toho, že s těmi lidmi, se kterým trávím čas, mi je dobře, když není. Nalháváním si toho, že když kopíruju plány jiného člověka, že mě to nějakým způsobem obohacuje, nebo že mi to nahoře prominou, no tak bohužel to jako z hlediska nějakých karmických zákonů moc nehrozí. Takže se pojďme podívat, jakou duchovní zbraň byste mohli použít na to, abyste se vysekali z téhle z té záležitosti. Chodí mi tahle. Maska. A tahle ta maska mi chodí pomalu trochu jako totemová maska, ze které, jak můžete vidět, vystupuje světlo, ale de facto je hliněná. A mně chodí, že by vám velmi prospělo, kdybyste si takovou masku z hlíny, z plastelíny, jako vyrobili. Já neříkám, abyste ji měli doživotně, ale na měsíc leden ji mít jako takového duchovního pomocníka. Úplně vidím jako terapii hlínou, nebo že vlastně do té hlíny, nebo do té modelíny, nebo do toho, co tvořím, vytvářím tu masku, tak možná i ze sádry, do té sádry, i když tam víc cítím tu hlínu, nebo možná do dřeva. No prostě něco, jako já vytvářím, ale tím, že do toho vypouštím tu svoji negativní energii, tak se vlastně osvobozuju. Ale tím, že to hnětu, tak to ještě transformuju. To transformuju, ale jde o to, co vyrobím. No a pokud nemáte hlínu, tak já bych si prostě vyrobil duchovní masku ve svém duchovním světě, půjdu do svého srdce, vytvořím si masku a tu masku si nasazu na obličej ráno, když vstávám, abych byl chráněný před tím, čím se jako pohybu, než udělám ty změny. Takhle mi to chodí. A pojďme se podívat ještě na zlatý kartopád. Potká tě půvabná osoba, vaše srdce se setkají, a to odkazuje k této kartě. Můžete vykročit do nového roku s láskou po boku a to může být také vaše ochrana. A může to být i to, že realizujete lásku ve svém životě. A pak bych si dal jenom pozor na proklamaci nějakých velkých citů a na hovory o nějakých zásnubách. Asi by to nedělalo dobrotu. No a já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.